I s handicapem se dá žít naplno, dokazuje to další host otazníků, handicapovaný cyklista Aleš Wasserbauer. Dobrý den. Aleš Wasserbauer, sportovec a cyklista, hostem otazníku. Dobrý den. Dobrý den. Aleši, co pro vás v životě znamená optimismus? Optimismus? To je dobrá otázka. Znamená to pro mě, bych řekl, když se nedaří, tak nějakým způsobem to překonat a jít dál, protože věřím, že bude líp. Vám se v životě trochu nedařilo, je to zhruba 11 let, kdy jste díky zákeřné nemoci přišel o nohu nad kolenem, přesto jste to nevzdal a bojoval jste dál a bojujete dál. A jak jste někde řekl, život pro vás rozhodně neskončil. Je to tak, no. Je 11 let zpátky, když vlastně teda, když jsem byl ještě instruktorem spinningu, když jsem sportoval, celý život sportuju, tak v jednu dobu jsem začal cítit nějakou bolest v koleni a výsledkem toho bylo, že mi vlastně bylo oznámeno, že mám nádor v koleni a v tu chvíli se roztočil kolotoč neužitelného spádu, kdy jsem lítal z nemocnice do nemocnice a ten život se mi v tu chvíli strašně změnil. Takže od té chvíle jsem zjistil jako nějakým způsobem, že být zdravý není úplně přirozená nebo normální věc a že s tím může zdát každému. A od té doby já jsem chtěl a chci vlastně pomáhat lidem, kteří se dostanou do této situace, aby to měli trošku jednodušší. Aleši, nebral jste to tehdy trochu jako takovou životní nespravedlnost? Sportovec, aktivní sportovec, zdravý životní styl a najednou přijde takováhle rána? Upřímně řečeno, trošku asi v začátku jo. No. Asi každý člověk, když se mu tohle stane, tak začne přemýšlet vlastně, proč zrovna já, jo. Ale to si člověk velmi rychle uvědomí, že tímhle se asi mu zaobírat nedá, že člověk musí vlastně to přijmout tak, jak to je a otevřeně prostě nějakým způsobem porozumět vlastně, proč to přišlo. A tam bych řekl, že vlastně člověk musí zjistit ten důvod a pak se dokáže posunout dál. Vy jste se rozhodl, ale že, jak jste říkal, život nekončí a začal jste velmi aktivně sportovat, možná ještě aktivněji než předtím. A dneska závodně cyklistika. Kde byl ten počáteční motiv, že jste si řekl, tak prostě jdu dál a naopak ještě přitvrdím? Já jsem už jako tehdy hrál hokej hodně, nebo byl jsem pořád sportovec a nějakým způsobem, když jsem o tu nohu přišel, tak jsem hledal pořád nějaký vyžití. Mě to v tu chvíli, kdy vlastně jsem o ní přišel, tak mě ten aktivní pohyb strašně chyběl. A kolo mě vždycky bavilo a zjistil jsem, že vlastně tady si je repre tým handicapovaných cyklistů v čele s Viktorem Zapletanem a Jirkou Ješkem, vlastně několika násobným paralympijským vítězem. Tak jsem je kontaktoval, dali jsme si, řekněme, setkání na dálnici a tam to všechno začalo. Kluci mě vzali mezi sebe a poznal jsem, že i s handicapem se dá prostě cokoliv dělat. Začal jsem jezdit s nima na závody v rámci jako reprezentace, ale pak po roce a kousek vlastně jsem dostal další stopku. Zase prostě jsem měl další nález. No. Co se sportu týče, tak samozřejmě my, když vidíme handicapované sportovce, tak ne vždycky si uvědomíme, jak ten sport je, řekněme, odlišný nebo náročný. Co je při vašem handicapu v té cyklistice jinak než v té běžné cyklistice? Na co musíte jinak pamatovat? Jak se musíte jinak připravovat? Upřímně řečeno, z začátku, když to jim úplně od začátku, když jsem začínal, tak vlastně je vlastně ty svaly nejsou vůbec na to připravený. Vlastně já šlapu jednou nohou, nemám to kolo, na kterém šlapu, je úplně stejný, jako má každý jiný, jenom na druhé straně jezdím bez protézy, to znamená šlapu jednou nohou, na druhé straně nemám pedál, ale jinak je to běžný kolo. A ten rozdíl v tom je, že ty svaly nejsou připravený. Ten sval musí tahat vlastně tu nohu i nahoru a dolů, hlavně ten pohyb nahoru. Takže chvilku trvá, než ty svalové partie se to na to trošku zvyknou, no. Ale pak se dá jezdit, řekněme, desítky kilometrů. Nejvíc jsem najel na jednou 160 kilometrů, jsem trénoval na té top úrovni. Vy chodíte normálně do práce. Jak zvládáte tu sportovní přípravu a ten trénink? Tak teďka naštěstí už, jak to dělám, řekněme, spíš hobby, že už jsem opravdu zvolnil, tak to dělám, nechci říct pro zábavu, předtím to byla taky pro mě zábava, ale už nemám žádný závody nebo nějaký cíle vrcholový, takže teďka to je pro mě opravdu, když mám čas a chuť, tak jdu na to kolo. Jenom kolo, nebo máte i nějaké doplňkové přípravy, posilovna, plavání třeba nebo něco? Rád plavu a i obecně dělám veškeré jako sporty, badminton, florbal hraju, ale je to v rámci jako toho handicapu, takže to si člověk nemůže představit, že to je nějaký urputný zápolení, ale pro zábavu, si člověk trošku hejbal a měl nějakou kompenzaci, protože ta chůze s tou protézou
není úplně fyziologicky prostě normální, řekněme. No. Mně se líbilo, když jsme přicházeli do studia, vy jste se tady na ty naše vysoké židličky sedal, tak jste říkal, tak doufám, že mi neupadne noha. Musím říct, že ten váš optimismus a ten zdravý přístup k tomu handicapu je inspirující. Kam chodíte čerpat tu energii, že to prostě člověk nevzdá? To... Já musím říct, že jsem to měl asi vždycky takhle, ale... Asi bych řekl, že mě ta nemoc tomhle nějakým způsobem posunula. Já nevím, jak na to přesně jako odpovědět, ale v tu chvíli, kdy se člověk dostane na dno, úplný dno, a vlastně neví, co se bude dít, pak to nějakým způsobem překoná, ten život jde dál, tak vlastně takové maličkosti nebo ty drobnosti, které ostatní lidi ani nevnímají, tak já to beru jako věci, které jsou v podstatě hrozně hezký, úspěšný, pozitivní. Opravdu jsem ze své hlavy vytěsnil věci, které mě nebaví, které jsou negativní a nějakým způsobem ten svět člověk začne vnímat trošku jinak. Ten pohled na svět je asi důležitý, ale vy jste vždycky měl toho sportovního ducha. Ten vám taky asi hodně pomáhal. Určitě. Já jsem vlastně, i když jsem o tom přemýšlel celkově, o tom, proč se to stalo, tak jsem vlastně přišel na to, nebo to si myslím já, že ten celý ta moje sportovní kariéra byla k tomu, abych to vyhrál. Abych měl tu sílu, ať u psychickou nebo fyzickou, abych ten závěrečný boj vyhrál, ten zápas. Vy k tomu životu dneska přistupujete úplně jinak, to jste přiznal, když jsme se bavili před příchodem do studia, ale přesto někdy se člověk setká s těmi běžnými starostmi, které ho rozčílí a který možná věnuje až příliš mnoho úsilí, než by měl. Je nějaký recept, jak to hodit za hlavu? Recept na to asi úplně nemám. Já jsem... Taky se občas rozčílíte u těch běžných věcí. Jo, rozhodně. Já jsem asi bych řekl obecně dost jako takový flegmatický, takže já ty věci trošku zlehču možná, takže to nějakým způsobem se s tím nějak netrápím, takže úplně nějakou radu, jak se s takovým věcem oprat, ne. Ale já si říkám, že život je hrozně krásný na to, aby jsme se trápili blbostma, takže asi takhle nějak. Aleši, předtím, než jste vlastně přišel o nohu, tak jste byl aktivní sportovec, byl jste hokejista, instruktor spinningu, tak bylo asi logické, že i s tím handicapem pak půjdete cestou té cyklistiky, ale nepřemýšlel jste nad tím, že byste třeba zkusil ještě jiný sport na té, řekněme, vrcholovější úrovni? Jednu chvíli jsem si pohrával s myšlenkou, protože jsem hrál 12 let hokej, až někdy do 18, takže bych jako hrál sledge hokej. A třeba se dostal, jako chtěl nominovat na paralympiádu, což jsem vlastně chtěl i v té cyklistice. A tak to byla asi jediná ta druhá alternativa, no. A ta cyklistika, nevím proč vyhrála, já mám rád díky tomu, že člověk je na tom kole, takže má takovou tu svobodu, kterou s tou nohou, když no, s tou protézou, taky trošku nemá. Takže v tomhle duchu to asi ve mně vyhrálo, tady ten sport. Takže možná tou cyklistikou i tak trochu utíkáte před tou nesvobodou toho handicapu. Je to možný, jo, řekl bych, že jo. Rozhodně, ale to není jenom akce, která by byla pro vás ta cyklistika. Vy jste se rozhodl, že se té cyklistiky uděláte širší věc i pro ostatní a začal jste pomáhat druhým. Jak? Já obecně, když vlastně se vrátím zase trošku té léčbě, tak v té době, já když jsem viděl, vždycky takhle říkám někde, když s někým mluvím v té nemocnici, jak ty doktoři a ty sestřičky, ten personál, jak vlastně se snaží o ty lidi, aby tu léčbu ulehčili, tak už tenkrát jsem si říkal, že až se vyléčím, tak jim se budu snažit nějak revanžovat, by jim trošku pomoct. A v tu dobu vlastně já jsem se spojil s nadačním fondem Krtek v Brně při brněnské nemocnici, při fakultní, kde jsem se léčil a tenhle fond vlastně pomáhá dětem. Pořádá tábory a různý rekonvalescenční pobyty. A tam jsem vlastně nějakým způsobem se setkal s Pepou Zimovčákem, který jezdí na vysokém kole. A účastnil jsem se jeho akce v Telči na kole Dětem Vysočinou, což je akce charitativního rázu, která pomáhá právě těm dětem. A je to o tom, že vlastně se sejde peloton, prostě veřejnost, nemusí to být vůbec žádný profíci v fúzovkách, ale hobíci. Objede se nějaká trasa, získají si od sponzorů nějaké peníze, který vlastně sympatizují s tou myšlenkou a pak se to předá tomu fondu. A to byl vlastně začátek té myšlenky, že bych jednou třeba mohl já takovou akci uspořádat taky. A letos jedem vlastně už čtvrtý ročník, a ta akce se jmenuje Na kole dětem žďáckými vrchy.
Letos bude ta akce spojená i s akcí Kolo pro život, to také už můžeme prozradit. Vy ale rozhodně nepomáháte lidem jenom tím, že byste pořádal tu akci, ale také, že o tom svém handicapu hodně otevřeně mluvíte a snažíte se lidem, kteří mají jakýkoliv handicap, dávat nějakou naději, aby to prostě nevzdávali. Jo, já vlastně i jeden z těch cílů té akce je vlastně pomáhat lidem s handicapem, aby, jak říkáte, aby se posunuli dál v případě, když se do téhle situace dostanou. Takže občas se mě naskytne situace, kdy vlastně já jsem nechával vždycky v nemocnici kontakt na mě, jak se dostane do té situace, že mu bohužel tu vlastně končetinu budou muset vzít, no vzali, tak za těma lidma občas jedu a nějakým způsobem je řeknu co a jak to prostě ten život bude následovat, abych je trošku jako psychicky hlavně trošku srovnal a dal dokupy, no. Je to prostě rána. Dá se, když člověk se setká s takovouhle ránou v životě, to brát i jako výzvu? Určitě jo, ona to výzva v podstatě je celoživotní, protože ač jsem se i při těch různých závodech setkal s lidma, kteří ten handicap mají mnohdy větší, tak když to řeknu s nadsázkou, nemít nohu vlastně není v podstatě žádný problém. Jsou ty handicapy různého rázu mnohem větší, ale výzva to je. Je to v začátku hlavně psychická výzva, protože když člověku ten život veme něco, co standardně většina lidí má, tak se s tím musí hlavně se v hlavě srovnat. Když se s tím srovná, tak už je to prostě běžný životní jako den nebo prostě běžný životní, řekněme, cyklus. Jak dlouho to trvá, než si to člověk v té hlavě přeskládá? To je asi hodně individuální, když o tom přemýšlím. Asi řádu měsíců, někomu to může trvat díl, těžko říct. No. Mě to pár měsíců taky trvalo, než jsem vlastně se s tím srovnal a zjistil vlastně, že i s tím vybavením, který teď ta moderní doba přináší, tak to zase takový problém není. Vy máte k té své protéze hodně osobní vztah. Jak už jsem říkal, tak i občas s ní vtipkujete. Zlobíte se na ní někdy? Ne. Když třeba nefunguje a neposlouchá? Ne, tak to nemám. Berete to prostě jako běžnou součást? Jo, určitě. Jako je to něco navíc. Trošku to člověka zpomaluje, ale jako je to fakt jako v pohodě. Já musím říct, že člověk musí být rád, že v téhle době, jo, dřív to, co vím, co znám, takhle kluky z reprezentace, který jezdí taky takhle, tak co mi vyprávěli třeba Michal Stára, který už začínali, kdy vlastně v té době ty protézy začínaly, tak to bylo úplně něco jiného, takže díky tomu, že jsme teďka už ta moderní technologie dál. Naším hostem v otaznících je Aleš Wasserbauer. Povídáme si o tom, jaké je to sportovat s handicapem a už za malý okamžik si popíšeme také další akce, kterými Aleš pomáhá dalším handicapovaným. V principu vlastně ten výkon de facto musí podat ten člověk stejný, ať už je s handicapem nebo ne, akorát má třeba upravený trošku podmínky nebo nějaký délku trasy a podobně, ale v podstatě ten fyzický výkon je stejný, možná s tou jednou nohou bych řekl dvakrát větší. Hostem otazníku Aleš Wasserbauer, handicapovaný sportovec, cyklista. Aleši, když jsme se povídali o tom rozdílu, který máte oproti sportovcům bez handicapu, tak ale řekl bych, že vy si rozhodně nepřipouštíte to, že nějaký handicap máte a dáváte si jako handicapovaní sportovci pomalu stejné cíle jako sportovci bez handicapu. V principu vlastně ten výkon de facto musí podat ten člověk stejný, ať už je s handicapem nebo ne, akorát má třeba upravený trošku podmínky nebo nějaký délku trasy a podobně, ale v podstatě ten fyzický výkon je stejný, možná s tou jednou nohou bych řekl dvakrát větší. Takže nikdy nehřešíte na ten svůj handicap. Naopak, jako říkáte, jdu do toho stejně natvrdo jako ne, sportovci bez handicapu. Mě to baví jako překonávat ty překážky, které možná ten handicap přináší. Takže je to dobrý, když si člověk řekne, hele, i tohle vlastně jde. Jo. Takže letos jsem takhle začal jezdit na sjezdovkách, na jedné noze, což předtím jsem si myslel, že to taky nejde nebo nejde. Že to prostě nějakým způsobem nepůjde a letos jsem začal a zase jsem si říkal, dobrý, další čárka. Máte v plánu ještě nějaký další sport, který byste chtěl se svým handicapem vyzkoušet? No, zatím nevím, no, uvidíme dál. Co jste říkal, badminton už máte za sebou, teď tedy lyže, cyklistika, florbal, plavání, no a hrozně rád rybařím, to není úplně nějaký sport, ale takový
Občas, když člověk jako brodí se v řece s tou nohou, tak je to taky zajímavý. Když se podíváme na akce, které vy děláte, tak na kole Žďárskými vrchy už je čtvrtý ročník, ale vy se snažíte opravdu těm lidem s handicapem pomáhat i určitou motivací. Kdyby nás teď sledoval někdo, kdo se potýká s nějakým handicapem, zkusme mu poradit, jak se k tomu postavit. Jak jsem začal z začátku, hlavně bych řekl, ten člověk, nebo já asi jsem to tak bral, že jsem se ten chvilku v hlavě prál, pak jsem, řekněme, zastavil ten svůj život, teď myslím, jako, že hlavně v hlavě, a bych vlastně zjistil, co se vlastně odehrávalo, jak to teďka pojmu, a vlastně co chci dál, jak to vlastně pojmu dál. Jo. A když vlastně člověk si uvědomí, že opravdu to přišlo, musí se s tím stotožnit, tak bych řekl, že tudy vede cesta. No. Nějakým způsobem si fakt jako přiznat, hele, je to tam, lepší už to nebo ne, lepší. Jiný už to nebude. A teď už jenom si nasměrovat ten život kam chce. Jo. Chci se s tím trápit jako do konce života, nebo prostě, hele, stalo se a jde se dál a teďka už jen lepší. Že v tomhle duchu, no. Jak je důležitá podpora blízkých a rodiny? A to nemyslím jenom v tom životě, ale i v té sportovní kariéře handicapovaného sportovce. Tak pro mě celý život, bych řekl, naprosto. Za mnou celý život, i hlavně v rámci té nemoci, když vlastně rodina i teďka manželka stála, takže je to tomu člověku to strašně ulehčí. Jo? Když tam prostě, když je člověk prostě trošku na dně a přijde tam ta rodina, tak psychicky pozvihnou a to zázemí je, bych řekl, pro každého důležitý a v tuhle chvíli bych řekl dvojnásob. A ve sportu? Ve sportu to bych řekl to samé, no. Když člověk potřebuje někam jet a s tím handicapem je to trošičku občas obtížnější, že tu podporu člověk musí mít, protože přece jenom s tou jednou nohou občas to není úplně jednoduchý, takže je to nezbytný, aby člověk vlastně to prožívání měl lepší, takže určitě taky. Vy jste rok byl v reprezentaci, jak jste říkal, potkal jste Jirku Ješka. Uhum. Pomohl vám jeho přístup k tomu jeho handicapu? Tak rozhodně, no. Když člověk vidí, jako co Jirka vlastně dokázal a dokazuje, tak to je naprostý fenomén. Takže bych řekl, je to super inspirace pro takové lidi, třeba jako jsem já, jo, pro ty ostatní, že handicapovaný cyklista se dokáže vlastně i tím třeba živit, když má ty podmínky, které má. Takže je to super, no, když to člověk dokáže. Jak probíhal ten váš tréninkový program v české reprezentaci handicapovaných sportovců, cyklistů? Tak my jsme v rámci Čech, jsme převážně trénovali, nebo ta jednotka každý sám. A když nebyly třeba nějaké tréninky na dráze, kterých já jsem se neúčastnil v té době, tak pak si převážně jezdí člověk podle tréninkového plánu od trenéra a na závody si jezdí vlastně jako týmově. Takže takhle to nějak vypadalo. No. Dáváte si ještě nějaké sportovní cíle teď? Já upřímně řečeno, teďka asi ne. Teď protože máme rodinku, takže máme teďka naplněno, máme dva malý kluky zdraví, takže je to úplně naprosto úžasný, že... A to je také sportovní výkon. To je sportovní, psychický taky někdy. Takže to teďka úplně další na tyhle věci nemyslím, ale jsem rád za to vlastně, že se takhle povedla ta rodina, že máme šťastnou rodinku, která přináší to štěstí. No. Co se tratí týče, tak si to asi moc neulehčujete, když jste ze Žďárska, přeci jen tam rovin moc není. Je to tak. No. Jako poslední dobou, upřímně řečeno, mě začal bavit to horský kolo, kdy vlastně člověk projíždí tím tou přírodou a tím terénem, takže každý kopec je můj přítel. Ještě se vrátím k té reprezentaci, protože já jsem někde četl pojem jezdit přes závit. Zkuste mi to vysvětlit, čemu vy cyklisti říkáte, že jedete přes závit? No, to je poměrně dost častá situace v závodu, kdy v podstatě když člověk jede opravdu úplně na doraz a jak se říká v závodu ještě přidá, tak to je kdy vlastně člověk jede opravdu na dluh. To je takový to, když nemůžeš, tak ještě přidej ještě víc. Přesně tak. To platí i u handicapovaných sportovců. Určitě dvojnásob taky. Já bych řekl, že možná přesto, že máte handicap, tak těch pohybových aktivit, a nejenom těch pohybových aktivit, máte víc než kdejaký člověk bez handicapu. Jak odpočíváte? A jak jsem si zmínil, tou přírodou a tou rybařinou. Já opravdu rád si zajdu na ryby, kde opravdu je klid, příroda. A pak s dětskama, no. Někam na procházku.
Začal jsem teda taky v kupodivu včelaři, což jsem si nikdy nemyslel, že něco takového budu dělat, ale hodně mě přitáhla poslední dobou ta příroda, takže bych řekl v přírodě. Vy se přes svůj handicap ale nebojíte poměřit síly se zdravými. Nepozorujete někdy, že oni vás tak trochu šetří, když vidí ten handicap? Nebo naopak jim říkáte, nešetřete mě, přidejte? No to ne, to já když jako jezdím na kole, tak bych se mi stává dost často, že předjedu, takže občas cítím, že mě funí za trikem vzadu, jo, takže mají motivaci potom oni. Aleši, já děkuju, že jste přišel do Otazníků a přeji vám, abyste ten život někdy předjel nejenom na tom kole, ale i co se zdraví týče. Díky moc a bojujte dál. Já díky taky za pozvání a přeju všechno hezký den. Hezký den. Další Otazníky jsou za námi. Za týden opět zajímavý host. Do té doby nás sledujte na sociálních sítích, Instagram, kde najdete fotografie ze zákulisí našeho natáčení, Facebook anebo YouTube, tam můžete odebírat všechny nové díly Otazníku. Mějte se hezky a na viděnou. We'll be right back.